Česká republika je jedinou zemí v Evropské unii, jednou jedinou, která nezaznamenala růst hrubého domácího produktu. Jedna jediná země v Evropské unii má pokles hrubého domácího produktu a je to Česká republika. Evropský statistický úřad Eurostat srovnává růst či pokles HDP a srovnává období k 31.12.2019, tedy před nástupem Fialovy vlády, s obdobím teď k 30.6.2023. To znamená, vy jste prokazatelně, a už je to na mnoha datech a číslech, jsme jediná země, jsme země s největším poklesem reálných mest v Evropské unii. Jsme jediná země, které klesá HDP v tomto sledovaném období, ve srovnání se všemi zeměmi Evropské unie. Vy jste nejhorší vláda z nejhorších, která tady vůbec kdy vládla a nejhorší vláda vůbec v celé Evropské unii. A já vás znovu vyzývám, abyste to položili a aby proběhly předčasné volby. Protože, jak už jsem tady včera říkal, za to čtyřleté období vaší vlády vy zvýšíte dluh České republiky o 1,2 bilionu korun. Už dnes si na to půjčujete se splatností až do roku 2056-2057. Vy jste za necelé dva roky vládnutí České republiky zdevastovali Českou republiku na desítky let dopředu. A já znova říkám, premiér Petr Fiala taky dneska, místo aby tady reagoval na vystoupení, bylo tomu i včera, tak se radši skoval tamhle v lavici. To prostě není lídr. On na to nemá řídit Českou republiku. Je neschopný, nekompetentní. A vy byste opravdu měli podat demisi, premiér by měl podat demisi, odstoupit, tím pádem padá celá vláda. A znovu vyzýváme k tomu, aby proběhly rychlé předčasné volby a aby voliči rozdali nové politické karty v demokratických volbách.